vlastně začali připravovat v roce 2014 ty písničky. Realizace měla proběhnout v roce 2015 na podzim, ale vznikly problémy takového rázu, že zpěvák Milan měl osobní zdravotní problémy, takže se ty práce různě zpomalovaly, zastavovaly, odsunovalo se nahrávání a bohužel to skončilo tím, že Milan oznámil svůj odchod, že prostě nemůže dál pokračovat. A v tu chvíli samozřejmě ta deska úplně se zastavila a spojilo se to s odchodem dalších členů. Kluci teda neodešli z důvodu toho, že by se jako nedodělala deska, že by se nějak nafoukli nebo něco, to vůbec ne, ale spíš z důvodu toho, že už prostě neměli sílu a energii dál pokračovat. Bylo těžký hlavně z důvodu toho, že Milan tady byl 15 let, to znamená, že byl takovým tím klasickým ksichtem kapely, za prvý jako zpěvák, za druhý prostě poznávací znamení hlasový. Bylo to složitý, hledali jsme dlouho, nakonec jsme se domluvili s Láďou Spilkou, což je můj dlouholetý kamarád, který žije i tady v regionu, takže to bylo fajn, tohle to bylo dost důležitý pro tu kapelu, protože Láďa nastoupil za 5 minut 12. Taková chvíle nenastala, protože minulý kytarista oznámil svůj odchod relativně včas a věděli jsme, že jeho post zastoupí Martin, což je Jirkův švagr, takže post kytary byl obsazený relativně rychle. Pak jsme objevili Láďu, takže i ten zpěv byl vyřešený. A jediný, co se trošku díl řešilo, byly bicí. Tam teda Vojta nastoupil v podstatě 14 dní před prvním koncertem, měli jsme jednu zkoušku a už jsme hráli. Jsem spokojený hodně, protože kluci jsou talentovaní, jim obou 19 let, ale jsou to srdcaři, mají ten nástroj a tu muziku rádi a to se na tom prostě odráží. Hrajou tu muziku doopravdy bez jakýchkoliv ostatních vlivů, prostě jenom protože je to baví, dělají to dobře, hráčky jsou velmi talentovaní, což dokázali na desce, takže ta sestava je okysličená, je nová, mladá a funguje to zvládně. Říkáš to správně a přesně. Je to o tom, že Láďa nastoupil, jak jsem říkal, za 5 minut 12 a pro toho zpěváka je to těžký v tom, že on kromě textu a melodie v té písničce nese i nějaký prožitek, nějaký cítění, přesně jak jsi to řekl. A tam jde o to, že ten Láďa se musel naučit najednou třeba 20 písniček. A to není sranda ve 20 písniček udělat nějaký emoce, nějaký výraz. Jo, a myslím si, že to, za ten rok si to sedlo, že prostě se s těma písničkama sotožnil, dost jsme si povídali o textech, takže v podstatě pochopil, jak to má zpívat, co má zpívat, jak to má prožívat, to myslím, že se mu to daří. Aby se podívali velmi výrazně. Ideální stav by byl, kdybych já už nemusel napsat nic, já bych psal jenom texty. Pokud kluci budou mít prostě invenci a nápady, tak určitě bude skládat hlavně Jirka s Martinem. Je možný, že se ke skládání vrátím, že třeba udělám jedno, dvě písničky, aby tam byl takový ten odkaz na stavu tvorbu Rimortis. Nicméně já jsem toho názoru, že já jsem napsal v podstatě pro Rimortis nějakých 40-50 písniček, a už jsem se hudebně jako vydal, už jsem v podstatě, to, co je ve mně hudebně, už jsem posluchačům nabídnul a teď je potřeba, aby to zkusil někdo jiný, aby ta kapela nestála na místě a šla dál a myslím, že se to klukům bude dařit.
baví. My jsme prostě na těch kapelách vyrostli, kluci přesto, že jsou mladí, třeba Martin s Vojtou, i Jirka v podstatě ještě pořád je mladý, tak jsme vyrostli na těch klasických Iron Maiden, Stratovarius. To znamená, že máme rádi tuhletu starou metalovou hudbu, Stratovarius je samozřejmě mladší než Iron Maiden, ale ovlivnil nás dost výrazně. A my prostě nechceme jakoby se vrhnout na žádný jiný žánr, už jenom z toho důvodu, že jsme nabrali nějaký fanoušky a nechceme hazardovat s její přízní. Každopádně na ty škatulky se díváme tak, že dneska Rimortis je parta, která je trošku širší, než to třeba bývalo. Je to z důvodu toho, že Milan byl takový typický speed metalový zpěvák s tím ječákem. Láďa má ten rejstřík zpěvový jiný a má trošku chraplák, takže si myslím, že se to od toho power speedu klasického takového přesunulo k takovému power metalu, protože ten Láďa prostě nespívá tím speedovým stylem. Nicméně prvky Rimortis jsou tam pořád, to znamená rychlost, melodie, dva kopáky, dvojhlasy, je to pořád stejný a myslím si, že to nikdo moc neřeší, ty škatulky, že prostě lidi, buď je to dobrý, nebo to nebude. Strach jsem vyloženě neměl, my když jsme se s Láďou potkali a začali jsme se bavit o možné spolupráci a vedli jsme spolu rozhovory, tak ty rozhovory jsme vedli i na tohleto téma a pro mě bylo směrodatné to, co řekl Láďa. Vyslovil názor, že když dělá muzikály, tak to nemůže tak úplně jako rockově rozbalit, protože se to do těch muzikálů úplně nehodí. A v těch hardkorových kapelách to bylo zase dost na krev, dost křičel, takže tady u nás v podstatě si zaspívá, může ukázat obě ty tváře, může být jemnější, může za to vzít. Láďa je dobrý rockový zpěvák a myslím si, že ta disco Ozvěny minulosti to potvrdila, že prostě zpívat umí. Tak já si myslím, že jestli takový názory byly, tak byly spíš kvůli zpěvu. Myslím, že dneska nikdo neřeší, kdo hraje na bicí, na basu, na klávesi, to je asi to lidi tak úplně neřešejí. Řešejí ten zpěv. Jak už jsme říkali, Milan tady byl 15 let, takže jasný, že si na něj fanoušci zvykli, mají rádi jeho hlas. Musíme to brát tak, jak to je. Milan nemohl pokračovat, je tady Láďa, myslím si, že to dělá dobře, že tu kapelu zase posunul do jiných rozměrů posluchačských a doufám, že nám fanoušci zachovají přízeň a že prostě to nebudou řešit. Musíme si říct úplně na férovku, že zaplať pámu, že ty tři noví kluci přišli, protože taky mohlo být po kapele. Byly to začátky, bylo to tak, že v podstatě tady byli nějaký čtyři muzikanti, kteří měli nějaký hudební cítění, kytaristi byli víc do thrash metalu, já s bubeníkem jsme byli spíš na tu melodickou, rychlejší hudbu a ty dvě desky se tak jako i vlastně v tom odrazily. Proud času je prostě takovej thrash speedovej, navíc jsme neměli zpěváka, já jsem zpíval jenom ze znouzecnosti, v žádném případě nejsem zpěvák, takže se to i na tom odrazilo. Nicméně ty desky musely vzniknout a je dobře, že vznikly, protože bez těch desek by se ta kapela nikam neposunula. A jenom, jak říkám, zopakuju, prostě byly to začátky a my na to rádi vzpomínáme. A třeba do dneška hrajeme z těch desek jednu trvalku, což je Rozcestí osudů, nejstarší písnička, kterou jsme kdy pro Rimortis připravili a do dneška na koncertech funguje. Nezadržitelně blížíme k 20 rokům existence, což znamená, že bychom to nějakým způsobem chtěli oslavit. Vypadá to tak, že ten dárek pro ty fanoušky za tu věrnost bude dost podobný jako při 10 letech. To znamená, že bychom udělali novou desku a takový druhý best-of. Druhý best-of se hodí určitě z důvodu toho, že právě máme nového zpěváka a Láďa může ukázat na starých písničkách, jak k ním přistupuje, jak si je prostě zpracoval.
A myslím, že to bude dobrý pro fanoušky, právě možná pro ty, o kterých jsi se zmiňoval, že možná teď na Remorty se dívají trošku skrz prsty. Je to tak, že když se stotožní s Láďovým zpěvem při těch starých písničkách, tak si myslím, že ocení to, že je dobrý zpěvák a k té kapele si zase tu cestu najdou. Nám se to povedlo, když jsme slavili těch 10 let, tam doopravdy byli všichni bývalí muzikanti, kteří působili těch prvních 10 let v kapele. Nevím, jestli by se to povedlo i teď, je to ještě za dlouho, je to prostě rok a půl, než by ten koncert proběhl, protože my vždycky máme ty výroční koncerty na podzim, takže by to bylo na podzim 2019, to je ještě relativně daleko. Nicméně se může stát, že se tam někteří členové objevějí a dost velmi pravděpodobně by to bylo nejjednodušší u Milana, protože ten jenom vezme mikrofon a zaspívá. Technicky je to u ostatních členů trošku složitější, nicméně to vůbec nevylučuju a myslím si, že nějaký takový překvapení bude.